Takže zdravím vás všechny, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Asi si říkáte, co to je? Zase Urban Way, zase Brno, Líšeň, mapa. Ale dneska tady budeme mít linku 75, pojedeme konečně až do Bílovic, kam tahle linka už byla konečně protažená. A máme tady teda i patřičný autobus na tuhle linku. Je tady dieselový Urban Way 12, takže 12-metrová solová verze. A je to jeden z těch novějších Urban Wayů v Brně. Jedná se konkrétně o evidenční číslo 7683. Takže teď si ho trošku představíme a za nějakých 5,5 minutek máme odjezd, tak můžeme jít pak už na jízdu. Takže jak už jsem říkal, tak je to teda patřičný autobus nebo správný autobus tady na tuhle linku. Takže jsem si ho vytvořil, protože samozřejmě ten kloubový Urban Way bohužel nebo nejezdí prostě na té lince. Já jsem si hodně pohrál tady s tím exteriérem, ale je to podobný jak u toho Urban Way 18 metrů, takže tady na přední části máme takhle evidenční číslo, máme tady menší takový logo toho vozíčkáře, máme tady znak Brna a samozřejmě evidenční číslo, teda respektive poznávací značku, takhle na boku je to podobný jako u té 18 metrové verze. Tady ty nálepky toho vozíčkáře a pro ty dva kočárky, tady ta nálepka, tak ty měly být větší, ale bohužel tady na ten rám toho okna, tak jsem to sice na templateu tam dával, tu nálepku, ale vůbec to tam nejde dát, na modelu jako takovým ve hře se to nezobrazuje, takže bohužel, a takže jsou aspoň takhle malý, takže to úplně neodpovídá, ale nevadí. Zezadu tady máme potom zase maximální konstrukční rychlost 80, nějaký takhle nálepky, prosím pustně a tak dále, co tady má být. Máme tady takhle průhledný zadní okno, který normálně tady u té právě verze je. A tady na boku potom máme takhle bílej znak Brno, dopravní podnik města Brna AS a tak dále. Jinak tady tenhle zadní dekl toho motoru je specifický pro tenhle motor. Tohle je motor Tektor 7, takže je to odlišný motor v tom druhém Urban Way, kde je aj právě ta CNG verze, nebo potom aj bez CNG verze, tak máte motor Cursor, ale tady je Tektor a proto tady máme takovej specifický dekl motoru. Tady tyhle mřížky takhle uspořádaný má jenom ten Tektor. Tak, to by asi bylo nějak tak všechno, takže se můžeme přesunout konečně do autobusu, ať tady z toho deště jdeme pryč, takže si zavřeme dveře. Takhle si už zavřem tady tu přepážku. Já se teda jenom takhle si tady zadám tu trasu. Za chvilku se nám to tady objeví. Jo, nemusíme vůbec nic jinak jako nějak zadávat. Stačí jenom potvrdit a už je to v pohodě. Myslím si, že odjíždíme 11.37, ano, takže máme ještě nějaký 2,5 minutky čas, to je úplně paráda. Jo, jak můžete vidět, tak z vozovny Slatina vyjíždíme 11.37 a do Bílovic dojedeme 12.04, takže je to skoro půlhodinová linka. Tak, tady jsem si samozřejmě změnil, tak jak stejně na tom 18-metrovém Urbanu, tak tady tu stopku už tady nemáme, ten francouzský popisek. A když se ještě podíváme takhle do interiéru pro cestující, ještě si tady můžeme takhle rožnout, tak tady máme tyhle sedačky, jsou to odlišné sedačky jak v tom kloubovém Urbanu, takže akorát jsem je takhle přebarvil aspoň a tady máme ty jakoby koženkový přední sedačky, který jsem taky přebarvil do téhle barvy. Máme tady samozřejmě oranžový tyče a tak dále, takže takhle vypadá prostor pro cestující. Tak, my teda za 1,5 minutky odjíždíme, takže já si tady s dovolením jenom tak upravím mikrofon, abyste mě dobře slyšeli. Tak, můžeme teda nahodit motor. Tak, zapnu vám už i kameru. Tak, ta by měla být v pohodě. Ještě si teda jenom rychle rožnu takhle ty světla za počítačem, tak, ať to vypadá trošičku líp to video. Tak, všechno mám nastavený, takže můžeme odbrzdit. Tady takhle odbrzdíme, dáme Dčko a můžeme teda vyrážet. Já si tady teďka zatím nechám jenom ten červený nápis. Jo, můžeme si asi zapnout tady stěrače, když už dneska máme tady ten upršený den. Možná by to stačilo jenom na tu polohu, kdy se to stírá jednou za čas, uvidíme.
Tak, asi to bude stačit. Máme tady samozřejmě zase hlášení. Tak. Zastávka, vozovna, Slatina. Já si teda zavřu takhle u sebe ty dveře. Přemýšlím, že zavřu ty dveře a i ty zadní, ať semka prostě neprší a udržuje se tady nějaká teplota rozumná. Tak, máme za chviličku odjezd, ale ještě počkáme. Konečně aspoň jednou pojedu přesně na čas odjezdu, takže aspoň něco. Tak, linka 75. Normálně nezačíná ve vozovně Slatina, upřímně jsem si zase klasicky nezjistil dopředu, kde ta linka začíná, ale mám pocit, že ve Slatině ve vozovně nezačíná, to je už teď jedno. Každopádně jedeme až do Bílovic, už mám teda zpoždění, takže menší, takže můžu vyrazit, takže odbrzdím. My už jsme tady tu linku 75 jeli dvakrát. Příští zastávka Černovičky. Zastávka je na znamení. Jeli jsme ji vlastně jak ve směru do Obřan, tak ve směru tady právě do vozovny. Do těch Obřan, tak to trvá cca těch 25 minutek. A pak právě do Bílovic, což je to jenom kousíček. Já už jsem si to jednou tady projížděl, tu linku. A byl jsem teda sám překvapený, že ty Bílovice jsou fakt jako kousíček. Tak, jinak navigaci už dneska nebudu potřebovat, protože jsem si to už projížděl, jak už jsem říkal, takže vím, kam přesně mám jet. Zastávka Černovičky. Tak, můžeme zavírat, tady moc dlouho stát nebudeme, paráda. Ty zadní dveře se nám zavírají nějak pomaličku. Příští zastávka Podstránská. Zastávka je na znamení. Ale to snad ničemu nevadí. Jenom asi občas prostě budeme zastávku obsluhovat trošičku díl. Tak, dodržovat 50. Tady nám nefunguje semafor pro ten směr rovně, takže vůbec nevadí. Tak, tahle zastávka je na znamení. Bude tam někdo stát? A někdo tam stojí, takže bohužel zastávku opět neprojedem. Zastávka Podstránská. Tak, můžeme zavírat. Příští zastávka Bělohorská. Zastávka je na znamení. Prosím pozor, zastávka leží v tarifní zóně 101. Jak tohle je taky novinka. Tady to hlášení i o té změně té tarifní zóny. Co si tak pamatuju, tak z té linky 78, tak na lince 78 jsem takový hlášení neslyšel. A to samozřejmě jedeme až do zóny 510, takže minimálně u té Olympie bychom to hlášení slyšeli, respektive teda před Olympií, ale nic takového jsem neslyšel, takže je možný, že tady tohle nové hlášení i těch tarifních zón je právě specialita jenom tady téhle linky, která je právě nejnovější, že jo. Ale jako opět musím teda to hlášení úplně pochválit, jezdí se s tím fakt parádně, ten pocit z jízdy je potom daleko lepší. Tak, tady jsou teď zastávky hodně blízko sebe. Nechápu, proč to tady tak je. Zastávka Bělohorská. Tarifní zóna 101. Tak, můžeme vyjíždět. Teďka bude Špačková, mám pocit. Příští zastávka Špačková. Zastávka je na znamení. Paráda. Zastávka leží v tarifní zóně 100. Jo, jak vidíte, tak prostě už jsme tady na Špačkové, fakt teda ty zastávky jsou hodně blízko sebe. Zastávka Špačková, tarifní zóna 100. Tak opět pozavíráme, já se podívám na nějaké zpoždění. Máme zpoždění minutku, to ještě není tak hrozný.
Já vím, že ono se to trošku ještě nakupí, protože tam u staré osady bývají kolony. Podlomní. Zastávka je na znamení. Takže ta stará osada bude opět trošičku horší tam. Tak co se dá dělat? Tak, tady je 40. Je to kvůli tomu přechodu, co je tady před náma. On ten přechod je v realitě jako míň vidět. Tady je docela přehledný ten úsek, ale v realitě je to tady takový docela nepřehledný. A hlavně, když v protisměru stojí autobus v zastávce, tak vlastně vy za ten autobus nevidíte, proto je tady ta 40, jako kvůli tady těm zastávkám. Tak, samozřejmě, že tady někdo zase stojí. Zastávka Podlomní. Ale naštěstí lidi vystupují a nastupují docela dost rychle, takže se na těch zastávkách tolik nezdržíme. Příští zastávka Dělnický dům. No, jak budeme prostě vyjíždět ze staré osady, tak tam si myslím, že nastane trošku problém, no. Tam prostě to odbočení doleva, já nevím, jaká to je ulice, jestli je to Gajdošova, asi jo, asi to bude Gajdošova. Tak tam jako bývají kolony a bývají i tady na téhle mapce v té hře, takže to není jenom věc reality, ale bohužel je to věc i toho simulátoru, no. Tak. Tady chviličku počkáme, ale už bychom měli dostat zelenou každou chvíli. Tak, paráda. Tady odbočíme doleva, bacha, ať nesrazíme nějaký značky. Ale vypadá to v pohodě. Zastávka Dělnický dům. Tak, jak jsme na tom se zpožděním? 1,5 minutky. Docela dobrý zatím. Mohlo to být horší. Příští zastávka Gajdošova. Zastávka je na znamení. Přemýšlím, jak bychom to zpoždění nahnali, ale bohužel, nebo dohnali teda spíš. Ale asi to úplně nedoženem. Možná tady na té Gajdošové. Doufám, že to je ulic Gajdošova, že to já říkám dobře, jestli ne, tak to se omlouvám, ale já jsem na ty názvy úplně blbej. Tak, netrefit obrubník, paráda. Tady máme dokonce 60, ale tady toho moc nedocílíme, protože tady máme hned zastávku. Trošku se to hryže teda, jak se načítají vzadu ty textury. Zastávka Gajdošova. Tak, paráda. Příští zastávka Stará osada. A někdo nás tam pouští, tyjo, dobrý. Dobrý, tak mu to já poděkuju. To se nestává, že by mě někdo takhle v OMSI dvojce pustil. Tak a ještě se musím dostat do toho levýho pruhu. A další mě pouští, ale on se asi řadí do toho pravýho, předpokládám. Ale i tak mu poděkuju. To je jako super. Tak a máme tady teda zvlášť pruh na to odbočení. Sice to uspořádání tady je trošku špatný, tady by vlastně měly vést dva pruhy rovně, to jsem nechtěl, a potom ten odbočovací by se měl jako tak utvořit, jo, tady z toho levýho je automaticky právě ten
ten odbočovák, což takhle jako být nemá, ale to už jsou detaily, hlavně, že tady prostě ty tři pruhy jsou, to je jako za mě hlavní. Tak, ten jede nějak pomalu, takže já doufám, že už má jako červenou. Tak, teď si tady uděláme takový kolečko na staré osadě. Jinak byly tam asi dva nebo tři komentáře jako s otázkou u minulého videa, jsem to měl říct, jak ovládám to hlášení a že jim prostě, že vám to hlášení nefunguje tady na tom autobusu. Tady v tom autobusu to hlášení nefunguje, jo? Jak už jsem říkal v minulém videu, tak já si ty zvukové soubory, to hlášení si ovládám manuálně, jenom posouvám ty zvukové stopy, já si je přehrávám na pozadí. Vůbec to neovládám skrz hru, jo? To je potřeba říct. Zastávka Stará osada. Dokonce tady máme chviličku čas, takže se tady aspoň na té staré osadě hodíme trošku do času. Takže to je paráda. Takže to tady nechám jet. Co jsem tak pochopil, tak teda 11.47 máme odjezd ze staré osady. Je to tak 11.47, což je teďka, takže můžeme zavírat. A můžeme vyrážet ze staré osady. Příští zastávka, Židenice, kasárna. Zastávka je na znamení. No a teďka začne ta sranda. Doufám, že tady teďka, no, zleva tam jede auto, zprava jede hodně aut. Tak počkáme tady na to bílý auto. Ale zprava bychom teďka teoreticky jakoby tam mohli pomalu najíždět. Protože tady máme samostatný pruh, ale ono i tak trošku budeme vybočovat samozřejmě. Jako že by nás někdo pustil, to úplně nečekám. Teď už tam nevidím vůbec nic. Zprava ještě nikoho neblokuju. Tak, teď už to vypadá, že můžu. Bohužel takhle se to tady děje i v reálu. Tak, paráda. Teď na to můžu teda trošku šlápnout. Rovnou se tady hodím do pravýho pruhu. Pak stejně máme za chvilku docela zastávku. Tak a už se nám tady začíná trošku štosovat ta kolona. Tady tohle jsem nepochopil vůbec. Tady ten semafor, tady je nějaká chyba. Protože tady je prostě červená. A nahoře je zelená. A teď prostě nevím, jestli můžu jet nebo ne. Ale podle mě bych neměl, protože prostě je tam jakoby červená. No, takže tohle je taková chybka. Třeba tady to video uvidí i autor té mapky a trošku se na to zaměří. To je jako určitě nějaká chybka, která se dá jednoduše opravit. Není to podle mě nic složitýho. Ne, že bych to dokázal, ale určitě to pro toho autora bude hračka. Tak, půl minutky zpoždění. Jdeme krásně na čas, podle mě, to je úplně paráda. Tak, teď tady trošičku začíná ta kolona, já si myslím, že ten semafor teďka už nestihnem a oni se tady nesmyslně všichni řadí doleva. Tak, ale teď se mě tady uvolnila cesta, to už bohužel nestihnu. Ale teda o kousíček, škoda, no. Tak si tady chvilku postojíme, ale naštěstí ta červená tady není úplně bůh ví jak dlouhá. To je u těch kasáren. Je prostě škoda, že ta zastávka není tady před tím semaforem někde. Protože bych ji krásně mohl teďka obsloužit a ještě počkat na zastávce, než bude zelená. A tak má to svý výhody, nevýhody, když je takhle před nebo za křižovatkou, no. Zapomněl jsem si úplně zapnout kasu na prodávání lístků. Ono sice já bych lístky neprodával, ale je trošku cool, když vám tam něco ještě navíc svítí, prostě já mám rád takový displeje. Takže je to cool prostě jenom. Tak. Tady Židenice kasárna. Zastávka
Zastávka Židenice, kasárna. Tak vypadá to, že všichni vystoupili, nastoupili. Takže můžeme pokračovat. Jo, bych si musel odbrzdit ještě. Příští zastávka Karlova. Zastávka je na znamení. Tak, tady máme krásně svůj jakoby vyhrazený pruh. Nevím, proč tady ty auta nevyužívají na odbočení i tady ten pravý, když můžou. Ale prostě je to tady tak nastavený. A já samozřejmě, jo dobrý, já tam mám šipku rovně. To je dobrý, že to je úplná parádička. Takže to krásně můžu prosvištět. To je super. Tak, Karlova se nachází tady. Zajímalo by mě, jestli dneska bude nějaká zastávka na znamení, na které nebudu muset stavět. Zastávka Karlova. Příští zastávka Maloměřický most. Zastávka je na znamení. Jinak mám v plánu udělat i repaint tady tenhle stejnej na, nebo samozřejmě jiný evidenční číslo a tak dále, ale prostě brněnský repaint na ještě CNG Urbanway, když už jsem v tom tvoření repaintu na Urbanwaye. Takže to taky vytvořím a čekejte někdy z toho nějaký videjko. Ne hned teďka, ale... Zastávka Maloměřický most. Teďka, že jsem to tak natočil dvě videa po sobě s novýma repaintama, tak to je spíš taková speciálka, protože já jsem chtěl projet i tu linku 75, tu novou, nebo prodlouženou do Bílovic. Příští zastávka Proškovo náměstí. Takže určitě v budoucnu ten Urbanway CNG 12-metrový vytvořím. Tak, já úplně nevím přesně, kde jsem skončil, ale bohužel se mi úplně kousla celá hra. Spadla mě. A vůbec nechápu, co se stalo, takže nemáme samozřejmě cestující, musel jsem celou hru prostě restartovat. Zastávka Proškovo náměstí. Ono se mě to jakoby kouslo. Ale přitom v OBSku to dál jelo, bylo strašně, strašně zvláštní bug, vůbec nechápu, co se stalo. A teď tam mám nějaký vykřičník na autobusu. Příští zastávka. Nevím, co to znamená. Obřanská u školy. Zastávka je na znamení. Je tady nějaká prostě chybová hláška, nějaká jak kdyby diagnostika, vůbec nevím. To nebudu řešit, autobus jede v pohodě. Určitě nejsem jediný autobus v provozu v reálný mají, který má nějakou chybovou hlášku na palubní desce. No, fakt nevím, co to bylo za chybu. Každopádně nevím teda přesně úplně, kde jsem skončil. Ale chtěl jsem nějak oznámit, že prostě teď mě fakt úplně vypadlo, ty úplně to vykolejilo, říkám. Jsem si říkal, tyjo, tak to je teda někde, jestli to budu muset celý natáčet znova. Ale nakonec ne. No. Zastávka Obřanská u školy. Já jsem podle mě mluvil o tom, že chci ten Urbanway 12M CNG vytvořit. A příští zastávka Čtvery Hony. Zastávka je na znamení. A tak jsem se vás chtěl zeptat, jestli chcete třeba teďka nějaký další video jiný, třeba ze Simtu nebo z jiné mapky. A i s jiným autobusem, anebo byste si přáli vydat ten repaint na CNGčkovej krátkej Urbanway co nejdřív, nejlíp v dalším videjku, a že bychom s ním samozřejmě zajeli nějakou jinou brněnskou linku tady na mapě Brno-Líšeň. Jo, takže napište mi dolů do komentářů, co by se vám líbilo víc. Tak, tady máme na znamení zastávku. Příští zastávka Hlaváčov. Zastávka je na znamení. Jo, takže mi napište do komentářů pod tohle video, jestli byste chtěli repaint na krátkej CNG Urbanway vydat už v příštím videu. A rovnou mi teda napište, jakou linku bych měl na mapě Brno-Líšeň zajet.
s tím krátkým CNG Urban Wayem, a nebo jestli byste chtěli prostě jiný video, třeba ze Simtu, nebo z jiné mapky v OMSI. Teď to nechám trošku na vás. Já na tom Urban Wayu stejně budu teďka určitě někdy v dohledné době pracovat, takže záleží jen na vás, jestli zvládnete 3 videa s Urban Wayem v Brně za ráz. Zastávka Hlaváčov. A teď se mě nezavřeli z nějakého důvodu dveře. OK. Tak, už by to mělo být v pohodě. Příští zastávka Bílovická. Zastávka je na znamení. Ale právě to vydaný video s tím 18-metrovým Urban Wayem ve mě úplně vyvolalo takový impuls, že jsem prostě hned šel tvořit tady repaint na tenhle krátkej naftovej Urban Way. A říkal jsem si, že se bude krásně hodit na tu linku 75, která právě teďka taky od nové verze je prodloužená až do těch Bílovic, a ještě v kombinaci s tím hlášením je to podle mě úplně parádní kombinace, fakt jako jo. Tak, tady nám začíná trošku rozbombardovaný úsek, takže já to tady budu muset trošičku zpomalit. Těch výmolů je tady fakt jako hodně. Zastávka Bílovická. A teda prší nám fakt hodně. Tak. Jo, odbrzdit opět, jsem zapomněl. Příští zastávka Obřany, Sídliště. Jako pojedu tady tak 40, protože tady teda fakt ty výmoly úplně mě to občas kopejí do volantu. Jak je to takový drsný tady ten povrch. Tak, jak vidíte, ještě vám ukážu, tak stopka se takhle krásně i rozsvítí, když někdo zmačkne tlačítko na znamení. Tak, tady si uděláme takovou okliku tady tím Obřanským Sídlištěm. Moc nerozumím tomu, že ta zastávka prostě leží tady. Já bych tu zastávku viděl tam na té hlavní silnici, když se jede do Bílovic. Chápu, když je to nějaká krátká verze té linky, která končí tady v Obřanech, tak to chápu, že se končí tady. Zastávka Obřany, Sídliště. Jo, ale pokud jedu až do Bílovic, tak mě to přijde trošku zbytečný semka tady jíždět. Tak máme cca 2 minuty zpoždění, to ještě není tak hrozný. Příští zastávka Bílovice nad Svitavou, na Nivách. Zastávka je na znamení. Tak, tady bacha. Zóna 215. Tady ty výmoly teda jsou fakt hustý tady v té uličce. Tady prostě člověk musí jet krokem. Autobus se houpe jak kdybych byl na nějakým kolotoču. Nebo na nějaké prostě pouti, jo. Na nějaké pouťové akci. Atrakci, vůbec to je jedno, já už to nebudu tady dál vyjmenovávat. No nic, tak už jedeme teda do Bílovic rovnou. Fakt jako byl jsem překvapený, a i když jsem si to projížděl tady tu linku, tak jsem byl mega překvapený, jak ty Bílovice jsou kousíček úplně od Brna. A já jsem si teda původně i myslel, že Bílovice jsou součástí Brna. Že to je jakoby městská část. Ale pak mě vlastně hodně rychle došlo, že to tak není. Ale teda vůbec jsem nevěděl, že to je takový kousíček, no. Tak, tady nás čekají trošku serpentíny. Autobus tak bude nesmyslně teďka asi podřazovat, protože do kopce tady ten autobus není úplně nejideálnější vozidlo ve hře, ale co se dá dělat, vyfasovali jsme dneska tohle. Jo, já tomu musím tak jako přidávat samozřejmě, aby to nějak jelo, ale ono to pak takhle trošku tak nesmyslně podřadí a ty otáčky se vyhoupnou úplně do 2000, však to sami jste viděli. Tak, ale tady teďka bych už mohl
trošku zpomalit, protože tady ty zatáčky jsou docela prudký. A pak těsně před Bílovicema, tak je taková docela prudká pravotočivá zatáčka. Takže tam si taky dávejte bacha. Jak říkám, já jsem tady minule jsem si to jel projet, prostě jsem to zkoušel a jel jsem to poprvé. A tyjo, hodně jsem se divil, když tady ta zatáčka byla. Já vím, že tady upozorňuje i ta dopravní značka na tu zatáčku, ale i tak mě ta zatáčka hodně překvapila, že je taková prudká, no. Tak, ale teď se nám nějak nechtěl chytit kvalt. No, je to takový línější, no, do toho kopce. Tak, ale tady už jsme teda v Bílovicích. Respektive teda ještě vlastně nejsme. Ne, ještě ne. Tak, někdo vystupuje, takže musíme zastavit. Zastávka Bílovice nad Svitavou, na Nivách. Tarifní zóna 215. Tak, opět odbrzdit. Příští zastávka Bílovice nad Svitavou, hřbitov. Zastávka je na znamení. Tak, až teďka jsme oficiálně v Bílovicích. Tady můžeme vidět, tady máme krásnou zastávku benzinku. A naše další zastávka leží u hřbitova, aspoň by to tak mělo být, ale teda žádný hřbitov tady já na té mapce jsem nenašel, takže nevím, jestli tady máme bílej barák, nenačtenou texturu, OK. To se mně předtím nestalo. Doufám, že se teď něco neděje s OMSI a že to teďka tady nezbylá úplně všechno a já budu v prdeli. Ale tady máme výdejní boxy zásilkovny, hustý. Tak, tady máme teda zastávku hřbitov. Zastávka Bílovice nad Svitavou, hřbitov. Jo, a právě já tady vidím, tady napravo jsou takový garáže, nalevo jsou tady nějaký bytovky. A nikde tady nevidím jako nějaký hřbitov, no, ale tak asi je to někde dál. Příští zastávka, Bílovice nad Svitavou, náměstí. Tady máme úsekový měření a máme tady i kostel. Tady je krásně takhle a i značka informační. Kostej svatého Cyrila a Metodě. A teď jsem málem kvůli kostelu najel na obdobník, takže si ještě takhle vypnu tu navigaci. Jo, ale že tady máte i informační popisek. Předpokládám, že ten kostel asi to bude nějaký reálný objekt. Že to nebude jen tak nějaký kostel, nějaký model kostelů, prostě random, třeba originálně z Berlína nebo něco z té originální mapy. Myslím si, že to bude asi oficiální objekt tady tohodle, nebo podoba toho reálného kostelu. Tak, tady máme taky takovou prudší zatáčku takhle podél zdi. Ale teďka dobrý. No a dostaneme se na náměstí a pak už nás podle mě čeká jenom zastávka železniční stanice. A tam na té železniční stanici je docela takový zajímavý odpočívadlo, fakt je to taky docela pěkný jako. Tak, tady máme náměstí, nikdo s náma už na nádraží nejede tady z náměstí, že by tady někdo přistupoval. Zastávka Bílovice nad Svitavou, náměstí. Tak, můžeme zavírat. Paráda. Tak, pustí nás? Nepustí, samozřejmě. Příští zastávka Bílovice nad Svitavou, železniční stanice, konečná zastávka. Děkujeme, že využíváte naše služby. To je dobrý hlášení tady tohle. Tady to děkujeme, že využíváte naše služby, to je fakt jako povedený.
A taky jsem to tady ještě neslyšel na té lince 78. Je možný, že na nějakých jiných linkách to bude podobný styl hlášení, jak tady na té 75, ale vůbec bych se nedivil, kdyby to bylo jenom na 75, která je teďka vlastně kompletně jakoby předělaná díky těm Bílovicím. Máme tady takový krásný kopec, fakt tady jako pěkný to tady je, tyjo. A i to okolí, takhle se dívám, ty stromy tam a tohle jako pěkný. Tady vede hlavní koridor. A tady máme teda konečnou zastávku. Tak, otevřeme dveře. Zastávka Bílovice nad Svitavou, železniční stanice. Tak, můžeme teda zavřít. Už teda aj zhasnu v tom prostoru pro cestující. A teď už nic hlásit nemusím, takže pohodička. Ale, už zapínám blinker. A teď už se tady jenom přesuneme krásně na tady to odpočívadlo. Tady napravo právě můžeme trávit našu pauzu. Doporučuji samozřejmě nenajíždět úplně k té zdi, aby tady měl člověk prostor pro vystoupení tady ze dveří. Tak, takže jsme úspěšně dokončili naši jízdu, takže já už takhle vypnu hezky s dovolením kameru, takže zařadím neutrál, můžeme si to zabrzdit zastávkou, brzdou a ještě ruční. Tak, já vypnu ty stěrače, tak, by měly být vyplý. Já jsem nesvítil. No a to bych měl, tyjo, tak bacha. Tak na to jsem úplně zapomněl, já jsem zvyklý používat denní svícení. A jako je pravda, že ten den je docela, jako není úplně nějak zataženo nebo mlhavo, ale v těch nepříznivých podmínkách, což déšť jako je, tak bychom měli svítit hlavníma světlama, takže na to bacha. A já jsem nesvítil, tyjo, no pěkný. Tak jo. Takže jsme úspěšně dojeli, já si takhle ještě otevřu přední dveře, takhle kabinu a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže tohle je z dnešního videa všechno, já vám moc děkuju za sledování tohoto videa a jak už jsem teda říkal, napište mi dolů do komentářů pod tohle video, jestli v dalším videu chcete vidět Urban Way 12 MCNG v brněnských barvách, že bych ten repaint rovnou i vydal. A popřípadě, pokud ho chcete vidět, tak mi napište, na jakou linku bych ho měl vzít na mapě Brno-Líšeň. A nebo mi tam napište, že teďka chcete od Urban Wayů brněnských trošku klid a že chcete třeba jinou mapku, nebo chcete třeba Simt. Takže mi to rozhodně napište do komentářů, ať vím, co v příštím videu vám ukážu. Tak jo, takže to už by bylo teda z dnešního videa všechno. Já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.